Česká televize uvádí americký seriál Simpsonovi. Kadidlo není sprosté slovo. Kill Gill první a druhý díl. Vstupné dospělí 40, děti 39. Vánoční své mažoretky, nás vzali, že máme pětky, Nazdárek! No, to je pěkný. Svácet si zimou utrpení. Dneska nás tady pobaví vaši druhořadí miláčkové. Jako třeba Ribwitch Ribbit, Matrix Poochie a přímo z letiště vracející se z otcova pohřbu Pošuk Mel. A nyní zlatý hřeb programu mimořádný host, váš Elvis Stojko. Olympijský medailista předvádí elegantního trojitého axla. Tenhle Stojko je ale fešák. Ten by mi mohl zavazovat brusle kdykoliv. Co pak vy dvě rašple nevíte, že všichni krasobruslaři jsou přiřádí? To je ovšem jen předsudek. Já mám své děvče ve Vancouveru. Smyšlená holka, smyšlený město. Představ si, Lízo, kdybych zaplatil ty lekce bruslení, mohla si to být ty. Co říkáš, Mele? Ti krasobruslaři se tam určitě výborně baví. To ano, tak se k nim přidáme. Au, moje záda. Teda, Krusty s Melem umějí skvěle bruslit. Poválečná generace se nezapře. Nedělejte překvapený, tak to chodí. Děti, potřebujeme vaši pomoc. Grandpa nám ukradl všechnu naši sváteční náladu. To skončí průšvihem. Grampry, Gru, hodím ti síť na hlavu. Pozor, to je Grempl. Hele, koukej, kam šlapeš. Za hodinu tu začíná basket. Ale my se snažíme dostat k hoře jmelí. To řekni hráčům Utahu, ty koule. Elvisi, kremple, sladkej Kevine, ukážeme těm chlápkům, co jsou to opravdoví Vánoce.